otázky kriminality. Máme povolení pro celý prostor ve vaší firmě. Od této chvíle nikam netelefonujte. Vyraděné je datové firmy. Na základě podezření o porušování autorských práv podle paragrafu 152 trestního zákona máme povolení pro ve vaší firmě. Máme podezření, že zde používáte nelegální software. Odstupte se od počítače. Předložte doklady o hlavitě softwaru, případně legální CDčka. Kde se na to vesmíte způsob? Co sedí čísla? Máte ještě nějaký? CDčka? Ne. Tady jsou? Ne. Co to tady? To je nějaký odpis. Ještě to nebude. Pálení. Ano. Tady je to taky, když to vidím, to je to jasný. Takže vzhledem k tomu, že používáte část softwaru ve vašem počítači nelegálně, to teď musíme zajistit. No tak to počkejte, já vám rozdělám práci. Pokud nám nevydáte dobrovolně, musím vás ujistit, že máme příkaz od státního zástupce. Pokud vydáte dobrovolně, doporučující okolo vás. To je dobře. A můžeš, máme to už všechno. Podle zjištění skutečností jste podezřelí ze spáchání trestného činu. Proto vás vyzývám, abyste nás následoval. Nastalo.